Takže čau lidi, já vás zdravím. A toto je další video, druhý den. Není to jako včera, ale já jsem za chvíli jel A43. Takže já vám to ukážu a jdeme. Takže jsme tu. Můj kámoš ještě tam nelží, ale já to učil kámošovi a on mi dělal podporu a máme úkol a jdeme se na ten Oh my god, ten má štíra, ten kód. Kdyby on měl. Jdeme to otevřít a jdeme to level up. Bla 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 bla. Haha. No tak to je nádhera. Máme další, takže... jo. No, a nevím. Tohle nepotřebuji. Tak, snižujete, takže máme na 2. Nevím, jak se postavit. Postavíme se třeba takhle. Dráčku. No a já se s vámi loučím. Jestli se vám video líbilo, dejte like, to jsem zapomněl říct asi toho no určitě. Jestli se vám video líbilo, dejte like, odběr a koukněte se na moje první video a druhý a třetí. A koukněte se hlavně na můj Skype, mám to tam na prvním videu, Steam a Instagram, no prostě to uvidíme, já se s váma loučím a čau, možná se mi to vypne na obrazovce, takže čau.